večer. Takže já jsem teda taky z Fakulty architektury v Liberci a chtěla bych vám malé architekturu představit spíš po stránce grafické prezentace. Takže tohle je krátký úkol na, na Dubaj ve druhém ročníku, kdy bylo úkol navrhnout novou architektonickou formu Dubaje. Tohle je odevzdávka ateliéru ve druhém ročníku, je to dost malý teda to. Na výškový dům u jezera a vlastně ta prezentace je trošku formou takovou komiksovou. Takže vlastně to, co tady uvidíte, je spíš jakoby grafika spojená s architekturou nebo designem. Tohle je odevzdávka ve třetím ročníku na vlastně chytný klub na Lipně. To bude asi takhle jenom stačit. Protože to je těžko popisovat prostě ten projekt. Tohle je jednodenní krátký úkol na téma sedlovka trochu jinak. A je to vlastně spíš takový plakát. Jmenuje se to jednodenní krátký úkol, ale většinou vám teda na to stačí jedna noc. Tohle je krátký úkol, opět jednodenní, na téma výtvarný objekt na Liberecké přehradě. Takže podle architektonické terminologie nahoře vidíte, že s územím pro neliberečáky to na kopci je štět, potom takhle tam vpravo, vlevo je ten můj objekt v přehradě. No, tak to se vám vystačilo teda říct. Tohle je designový úkol na 14-denní, který teda souvisí s předchozím ateliérovým úkolem, s tím klubem. A zase tady vidíte vlevo výřez teda plachty. Tohle je poslední školní projekt, ukázka teda plachet z mojí bakalářské práce, je to asi jedna čtvrtina těch plachet a mám co k tomu říct. Báječná je axonometrie, na který se dá leco vysvětlit. A tohle to úplně s architekturou nesouvisí, kromě teda toho interiéru tady vpravo. Je to vlastně zadání na výtvarný ateliér, na téma instalace ve veřejném prostoru. Takže první tam fotka, to je vlevo, to je ta idea. Potom samotná realizace, prezentace, no tak. Tak teď se dostáváme, ale kromě toho, že teda většině studuju, tak i spolupracuju s architektonickou kanceláří. Tohle to jsou podklady, se kterými většinou pracuju. A na dalším snímku vidíte, co se z toho snažím udělat. Tak tohle to jsou například soutěžní panely na teda Krajské kulturní vzdělávací centrum ve Zlíně. Já obvykle tady třeba u toho řezu, tak ten měl být původně celý růžový, ale to neprošlo. Já mám dost ráda teda jako barvy, ale potom v práci se trošku krotím. Tohle to jsou panely na vlastní prezentaci ateliéru a její práce, jenom takový jednoduchý obyčejný. Takže potom ta grafika se takhle hodí třeba si na kreslení těch baráků, když nemáte zrovna axonometrii, z 3D programu, tak to kreslíte podle vizualizací. Tak tohle už je příklad toho, jak se vlastně kompletují studie, nebo jak je to možné. Já teda nejsem jako autorem v žádném případě toho návrhu architektonického, já dělám jenom to grafické zpracování. A tohle se teda na rodinný dům nebo vilu do Konopiště resort. Tohle je další ukázka zkompletování studie na rodinný dům. Oblíbený čtvercový formát z A3. Čím ta doba zpracování je na poslední chvíli, taky přes noc často. Tohle je další studie na bytový dům Berla. A to je ten návrh té grafiky. V pozadí a uprostřed je návrh obálky. Takže různá schémata na konstrukci, koncepci zeleně a tak. Tak dále. A tohle z toho už jak to dopadlo v realizaci. Obálka z sítotisk na průhlednoplastovou folii a slepotisk na stříbrnou folii a dohromady to mělo dát ten perlový efekt.
tu balbu provedlo tedy studio Činčera. A tohle je na focení vnitřek té perly. Tohle už je jenom tak jako série takových malých plakátů školních na přednášky architektonické, které mám byly na škole. Vlastně typografické plakáty. To už je starší záležitost. Pozvánka na výstavu architekta Zdeňka Franka. Se stejným motivem byl dělený plakát, banner a další věci, ale to bohužel nemám na focení, protože jsem nepředpokládala, že teda budu na Peča Kuča, takže... A poslední dvě věci, ty se týkají spíše designu, je to návrh nové značky Home Design, která vlastně je firma, která se zabývá výrobou, prodejem designových dveří, takže je to vlastně návrh té značky jako takové a potom návrh katalogu nebo i realizace. A poslední věc, opět nová značka Fire, která se zabývá výrobou designového nábytku a je to vlastně komplet zpracování CI od značky po merkantily, návrh webu a katalog a další věci, to je teď ještě ve vývoji. Takže.